Nabitka! Dobre, dobre, dobre!
Pojďte, dobře, ale. Dobře, Dane, dobře. Thank you.
vylez, po vylez, po vylez. Dobře! Dobře! Dobře, dobře! Ještě raj! Honoj! Teď to měl dát,
Joj, dobře, ale, dobře, dobře, v pohodě. Hraješ jednoduše hlavou, ty vole. Sáček jde. Pojď, sáčku, pojď! Naražte si ten balón, netahej to zbytečně sám. Dobrý, ví, pojď. Hoši, jdeme, jdeme, zapnem. Hey!
sebe, jo? Posun to, posun to! Tak, pojďme, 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 pojďme
Dlouho, ty má, co čekáš, ty vole. Dobrý, nevadí, nevadí, kuci, pojď. Tato. Vrať se, v pohodě, v pohodě, pojď, pobloukem, tak, zavři tam tu stranu. Tato. Tato. Pomoci!
tak, to je ono. Pojď, Rostánu, bacha. Uče! Jdem znova! Pomalý zadička! Posuň! Sažine! Dobře. Stáli oba dva předtím, vole. Pojďme, pojď! A my nemávají obsajdy. Pojera! Cupni! Vyjdu nic, bude to dobrý. Pojď,
pojďme, pojďme, Ryša, pojďme běhat, pojďme běhat. Balón, klidu. Máme. Postav, postav! Dobře, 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 všichni tři, pojď, pojď!
Pojďme, pojď, pojď, cupni, cupni! Nestál balón, hele! Se kutálí balón, ne? Balón musí stát. Sadži, cupni! Roztáhni! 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 Roztáhni!